ty vůbec nesnímá ten Mike More, a ty si debil, ty u týhle tý hry máš, ty u týhle tý hry má, dívej se, jo, když udělám. Konec. Chápeš? Že ten Mike mi nesnímá ty kokote? Chápeš, že když zakřičí, že to je přesně tak, že máš šeptat, tak tě to detekuje a když zakřičí, tak seš mrtvej, chápeš to ty kokote? Že to není o tom, že Scream to detekuje, ale že mluvím potišku a detekuje mě to trošku, že náhodou kdybych zakřičel, tak mě konec. Třeba jsi jako teď do piče, můžete mi přestat srát!